Na umyvadle pod zrcadlem je to irelevantní. Lubomír Tomík. Na umyvadle pod zrcadlem kousky zkrvavené kůže, stáří, obličeje. Zabořil jsem se do pilotního křesla, kabina oslněna bílým světlem, zkostnatělý duše spálená na trout. Zvířata minimálně jednou za hodinu padají do řeky. Čas je irelevantní. Irelevantní. Všechno je irelevantní. Hryzání vnitřního červa. Irelevantní.